Martino, vy jste učitelka na základní škole, jste říkala? Ano. Ano, co učíte? Matematiku a angličtinu. Co máte pocit, že jako je míň oblíbený? No, asi matematika. Matematika. Já jsem se na základce na ní taky úplně jako extra, že jsem se vysloveně těšil na matematiku. Mně až potom došlo, jak strašně vlastně důležitá a vtipná je to disciplína. Určitě. Udělal jsem pro to maximum, aby vás děti měly rádi. Jaký je život učitele? V dnešní době velmi těžký. Míníte tím asi distanční výuku? Přesně tak. Jo. Jak to zvládáte? Jo, tak já jsem šla učit, abych pracovala s lidmi a teď člověk sedí u počítače. A ty děti vy nevidíte? Nebo je jako nutíte, aby byly vidět? No, tak nutíme je, ale ne vždy to jde, protože ne každý má ideální připojení. Tak... Jo, to mám pocit, že je teď nejběžnější jako výmluva. Já nemám rychlý připojení, bohužel nemůžu být vidět. Takže je to takové vzývání duchu a jsi tam, ano. Zvi se. Jo, a tam se ozve takový to, ano, že jo? Přesně. Na co byste použila výhru? Chtěla bych jet s manželem na výlet do Paříže. No, tak budu držet palce samozřejmě, abyste se tam dostali a nebylo to jen samozřejmě distančně přes počítač. Tak moc držím palce, připravená? Ano. Vaše minuta startuje teď. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.